ukážu, takže tohle je ta přednáška o zajímavých funkcích OpenSSH. Tak, zhruba tohle nás čeká, je na to, má to být 30 minut, jo? Tak to schovám někam pryč. Má to být 30 minut, je to 24 slidů, tak to bude trochu rychle. Ale možná zkusím nastavit pak u něčeho v té diskuzi, co by mohlo být zajímavé. Takže když jdeme hned na ten úvod, tak určitě všichni víte, že OpenSSH je svobodná implementace protokolu SSH od tvůrců OpenBSD. OpenBSD je takové BSD, které se zaměřuje na to, že má být jako hodně bezpečné a má takové občas zvláštní rozhodnutí, jak má fungovat. Další věc, že vydává verze každý půl rok, takže pravidelně, každý půl rok je nová verze OpenBSD a s tím i nová verze OpenSSH. Důležité je, že ten protokol je standardizovaný v ETF, jsou na to nějaká RCčka, takže i různé implementace se spolu docela dobře rozumí, ale OpenSSH je rozhodně nejrozšířenější v podstatě na všechny nocový systémy se používá OpenSSH, s výjimkou nějakých embedded systémů, kde se třeba používá Dropper, a pak se s výjimkou nějakých síťových zařízení, kde se používá často něco jako embedded implementace, která je nějaká nestandardní. Když půjdeme od úplného základu, tak to, co určitě všichni znáte, když se někam SSHčkem přihlašujete, tak se přihlašujete na server, ten server má nějaké svoje serverové klíče od každého algoritmu, který podporuje, těch algoritmů je asi 4, tak má nějaký privátní klíč, nějaký veřejný klíč, tím veřejným klíčem se vám představí, ten klient se vám při tom prvním připojení nemá jak ověřit ten veřejný klíč toho serveru, tak se vás zeptá, jestli ten klíč je v pořádku, a když mu napíšete, že ano, tak si to uloží do souboru node hosts a příště už se neptá. A následně se vás ten server zeptá třeba na heslo, to je takový ten nejběžnější způsob, když se zeptáte heslo, spustí se shell. Tak, co se s tím dá udělat, jak se to dá vylepšit? To nejjednodušší vylepšení je přímo v souboru .ssh.config, který máte v domácím adresáři, případně globálně pro celý systém etc. ssh.config. Se dá nastavit takovéhle zajímavé věci. Tak první věc je třeba random art obrázek, volba visual host key, yes. Možná zkusím praktickou ukázku. Zjistím, jak se zvětšuje písmo. Ctrl plus. Jo, akorát musím zjistit, který mám vešel kombinace kláves. A je to plus? Není to plus, to je čárka. Aha, plusy na jedničce. Naučit se správnou klávesnici je výborná věc. Tak. Jo, takhle to pak vypadá. Tohle už není součást té ukázky. Jo. Kromě toho, jestli vám ukáže ten otisk toho klíče, tak se vám ukáže takový nějaký abstraktní obrázek, protože lidi si ty abstraktní obrázky jako mají lépe schopni zapamatovat a poznat rozdíly, než poznat rozdíl v nějaké sekvenci nějakých podivných znaků. Takže to je taková jako prapodivná bezpečnostní funkce, která podle mě má úroveň bezpečnosti zhruba nulovou, ale je to rozhodně takový zajímavý obrázek a vyvolává zajímavé dotazy u lidí, jako, kteří se ptají, co to tam je za obrázky. Jo. Zajímavý ten obrázek se samozřejmě při každém změně toho klíče se ten obrázek kompletně změní, ale na tom jednom serveru je pořád stejný. Takže tohle je třeba docela taková jednoduchá věc, která se dá jenom zapnout, je tam k dispozici a není s tím žádný problém. Zajímavá věc je udržování spojení. SSH standardně funguje tak, že prostě když má co přenášet, tak přenáší data, když nemá co přenášet, tak data nepřenáší. Což sebou nese tu nepříjemnou věc, že když máte klienta třeba za NATem nebo za nějakým firewallem, tak dneska jsou ty NATy poměrně agresivní a když třeba 2 minuty nic nepřenášíte, tak v rámci nějakého úklidu prostředků se vyčistí mapování z toho NATu nebo z toho firewallu, jakože to spojení je otevřené a to spojení a tím pádem ten firewall nebo NAT přestane překládat a zařízne a to se v praxi projeví tak, že ta SSH session umře. No a tomu se dá pomoct pomocí volby server life interval, kde vlastně se začne každých 10 sekund v tomhle případě posílat nějaké keep alive. Jo, to znamená, že to SSHčko bude, i když nebudete nic psát, tak bude komunikovat a bude posílat nějaké keep alive, které udrží to spojení naživu. Na druhou stranu, to je zase kontraproduktivní v tom, že když se na chvíli odpojíte od internetu a
pak se zase připojíte a neměli byste bývali zapnutou tu volbou Keep Alive, tak vám to SSDčko se chytne znovu, bude pokračovat, protože si nikdo nevšimne toho, že se to spojení přerušilo, pokud jste nezměnili IP adresu a takové věci neudělali. Ale když tam zapnete ten Keep Alive, tak zase tohleto rozbijete, protože ten Keep Alive zjistí, že jste se odpojili a aktivně to spojení ukončí. No a pak je teda další věc, co teda dělat v případě, když už se odpojíte od toho internetu a to spojení zmrzne, já to spání. Teď jsem zase uklep a našel jsem uspávací točítko místo vypínání Wi-Fi. Ty nemáš tak čas dlouho, vej? Ne, nemám, já mám asi měsíc. Takže hledám na klávesnici tlačítka a tak, ale vidíte, že uspání a probuzení funguje docela dobře na novém modu. To je docela fajn. Tak, teď zkusím tu správnou kombinaci. Jo, teď jsem se odpojil, teď to SSDčko umřelo. A teď je vždycky takový problém, jako co s tím. Většina lidí to řeší, tady si otevře nový okno terminálu, tam nějakým PC to vyhledá ten proces. A tak. Jo, a tak jednoduchá pomoc tady je. A teďka zase otázka, jestli by psát na klávesnici, zmačknout Enter. A po Enteru se vyhodnocuje Escape sekvence, která začíná vlnovkou. A to nenapíšu. A se nenapíše. Napíšu Alger a. A po vlnovce nějaký příkaz, ten příkaz, který je nejzajímavější, je tečka. A ta ukončí to spojení. Takže takhle se dá zabít SSDčko, aniž byste museli killovat někde z cizí konzole, prostě. Ještě jednou, prosím. Enter, vlnovka, tečka. Jo, normálně, když... Ty se mi to neumíš. Ta vlnovka se nesmí napsat. Když se ta vlnovka napíše, tak je něco špatně, jo. Ale když... když se zkusím znovu připojit, a to si musím zase zapnout tu Wi-Fi, ovšem, tak je správný tlačítko, tak. A po troše štěstí by to mohlo i třeba jít. Ještě jeden pokus. Tam jsem, aha, to už jsem někde moc daleko, to jsem úplně nechtěl, tak. No a teďka, když bych to chtěl ukončit, tak můžu dát vlnovka, tečka. Ale pozor, ještě jednou, když nejmu něco rozepsaného, a teď napíšu vlnovku a tečku, jak se nic nestane, musíte jít vždycky po Enteru. Takže je potřeba vždycky Enter nejdřív poslat, ten se normálně projde skrz, a po Enteru se čeká na tu escape sekvenci, když máš vlnovku, jak se nestane nic. Kdybych chtěl náhodou napsat vlnovku po Enteru, tak musím mačknout vlnovku po druhý. Jo. Další věc, co se ještě dá udělat v tom escape režimu, je escape vlnovka H, tuším, ne, to je, tak ne, tak Enter vlnovka C, možná velké C, velký C, a to je command line, a to nefunguje na multiplexovaných sessionách, dobře, takže mě to nefunguje, ale to není potřeba, ve skutečnosti to je zbytečně složitý, je ve skutečnosti mnohem jednodušší používat, hlavně tu vlnovku tečku, jo, je to tady, na tom slajdu, jo, ukončení mrtvého spojení pomocí Enter vlnovka tečka. Takže to je taková věc, o které se málo ví a která se vám může hodit, když něco umře. Tak, další věc, která mě docela štve poslední dobou, je, že distribuce Linuxové, speciálně Debian teda, začaly dělat to, že začaly nastavovat hodnotu hash known host v konfiguraci na yes, což v praxi znamená, že v souboru known hosts nejsou takhle krásně, jak to bývalo. Já jsem zavřel ten terminál, jsem zvětšený písmo. Tak, nejsou takhle krásně vypsané známé klíče známých serverů, jako to bývalo. Ale jsou tam místo těch domenových men, jsou tam nějaké zhašované věci. Ta myšlenka zatím je taková, že když vám někdo ukradne obsah, jsou adresáře.ssh, což na běžném počítači celkem snadno může, protože stačí, aby to byla nějaká nepoctivá webová aplikace a všichni mají přístup všude, to bude v dalském profilu. Takže když vám ukradne adresář.ssh, z něj vytáhne klíč a zároveň seznam serveru, na kterého má zkoušet, takže to je docela velké riziko. Takže z toho důvodu vlastně ve výchozím nastavení je to tak, že se to hashuje, aby z toho jednosměrného hashe nebylo možné zjistit, které servery jsou teda ty známé servery z toho v tom souboru no host. Ten nevýhoda je, že pak nefunguje doplňování tabulátorem, což je docela nepříjemné, aspoň teda pro mě. Takže to je věc, kterou já vždycky vypínám a to je docela dobré na to upozornit, že jinak pak normálně samozřejmě to SSHčko umí, že když já tady napíšu něco, tak mi to hnedka nabídne všechny ty SSH servery, které to zná, jo, které se to zjistilo z těch knownhost, což může být docela praktické, mně se to třeba docela líbí, ale je potřeba to změnit. Takže to jsou ty jednoduché vylepšení. Složitější vylepšení je hnedka tady, a to jsou tady taky už mimochodem, on mi tam trochu předvedl, to je sdílené spojení. To jedno SSH spojení ve skutečnosti umí v sobě přenášet neomezené množství relací. To znamená, vy můžete mít v rámci jednoho SSH spojení, můžete mít třeba tři terminálové spojení a ještě přenášet nějaké soubory SFTPčkem a ještě tunelovat nějaké protokoly další a tak. No. Jak teda použít těch více terminálových spojení, když se chcete připojit dvakrát na stejný server? No,
Řešte to tak, že přidáte tyhle ty tři volby, které jsou dole uvedené, které způsobí to, že vlastně, když se ten SSH klient bude chtít připojovat, tak se nejdřív podívá, jestli náhodou už takové připojení neexistuje, což pozná tak, že bude existovat socket na té cestě vlnovka.ssh. A když ho tam nenajde, tak založí to nové spojení a bude se chovat úplně normálně jako každé normální SSHčko. Ovšem, když ho tam najde, tak se k němu připojí a tím pádem vlastně ta druhá relace už projde prostřednictvím toho prvního spojení. Takže po síti půjde jenom jedno spojení, které bude řešit ten master proces, ale ten slave proces bude používat tohle spojení. Říkáte si, k čemu je to dobré? Když máme SSH klíče, no tak je to dobré třeba k tomu, je to dobré třeba k tomu, jak rychle to funguje. No. Takže když já ještě tady jednou zkusím se někam připojit, takhle vypadá to normální přihlášení a teď já otevřu nový terminál a zkusím se tam znova připojit. Jo, tak to probíhá zhruba takhle. Tohle to se tam vypisuje, toho si nevšimněte, to je nějaký bašer, co na straně toho seru. Jo, vidíte, že to i na těchto těch poměrně rychlých počítačích je to znatelný rozdíl, protože ten handshaking při tom navazování SSH spojení je poměrně velký. Další velká výhoda toho je, nebo teda jak se to vezme, ale pro mě výhoda, je v tom, že ta poslední volba, která tam byla, je control persist 30. To znamená, že ten socket zůstane žít ještě 30 sekund po tom, co já toho prvního klienta odpojím. Takže teď jsem ho odpojil, teď tady chvíli povídáme, nejsem nikam připojený, teď takhle se znovu připojím a aniž bych vyplňoval jakékoliv heslo, tak jsem znovu připojen. No, takže to je docela taková zajímavá věc a to je docela praktické a samozřejmě se to velmi hodí pro takové případy, kdy posíláte hodně věcí samostatným SSHčkem. Takže třeba takové nějaké Ansible nebo něco podobného, kde se naváží těch spojení mnoho, tak se dá krásně vyřešit tím způsobem, že se prostě to spojení naváže jednou řídící a pak k tomu řídícím spojení se jako slavy připojují různí klienti v různou chvíli, což je docela fajn. A k tomu, aby se to nakonfigurovalo, stačí v podstatě tyhle věci. No. Nevýhodou je, že třeba přestane fungovat ten command line, co jsem chtěl ukázat v tom interaktivním režimu, takže možná, že kdyby ho chtěl ještě teda jednou ukázat. Je v tom trochu nějaký bezpečnostní riziko, že tam máš socket otevřený. Ten socket je čitelný pro toho uživatele. Není v tom žádné další bezpečnostní riziko navíc než normální riziko. To znamená, že root to určitě může cokoliv. Root může, ale jako když já jako uživatel pouštím třeba z prohlížeče nějaký věci, tak jako když uteče, tak... Když uteče z prohlížeče, tak má dispozici privátní klíčka, má dispozici agenta. Ten nemá právě, protože ten je zašifrovaný. A má dispozici agenta. Má dispozici cokoliv, prostě jako... Má agenta. Jo, jako není tam žádný navíc bezpečnostní problém, je to úplně stejně nebezpečné jako normální chování. Když se agent ale ptá před pouštím toho klíče... Ano, já k tomu dojdu, to už zase předbíháme, už jsme vlastně opět sledu dál. Já jsem chtěl ještě ukázat teda tohleto vlnovka C. Jo, teď se objeví command line a na něm se dá třeba navázat nějaký tunel. Jo, a on se to vrátí zpátky. Teď se dá takhle dynamicky za běhu toho SSH spojení přidávat nové forwardování portu, jo, ale že by to bylo nějak praktické, asi spíš ne. Moc často jsem to nepoužil. Tak. Jdeme k uživatelským klíčům a budeme se bavit o agentovi. Takže uživatelské klíče, předpokládám, že všichni jste někdy používali SSH přihlášeným klíčem. Dělá se to utilitkou SSH keygen. Dobrá věc, která se standardně tam nepíše a která se docela hodí, je, že při tom generování klíčů něj můžete vyplnit komentář. Vy ho můžete teda vyplnit i později, ale je lepší je to udělat rovnou s přepínačem C. Rozhodně v každém případě ten klíč by měl být chráněn heslem a už tady vlastně na to naznačili, že pokud máte na disku nešifrovaný privátní klíč, tak k němu může jakákoliv aplikace, která běží s vašimi uživatelskými právy a dneska i webová stránka tím pádem, která běží v prohlížeči, takže to rozhodně není nic bezpečného. Takže tam rozhodně to heslo je potřeba. No a jak se zbavit toho hesla, to je tím agentem, ten bude ještě na jednom slajdu dalším. Co je důležité říct, různé algoritmy, které SSHčko podporuje, DSAčko historicky první, 1024-bitové, kdysi dávno šlo vyrobit ty DSA klíče, které byly silnější, ale to nebylo v žádném standardu popsané, takže někde vidím občas historické klíče DSA, které jsou delší než 1024 bitů, ale ty vlastně nejsou vlastně proti žádný, ty nejsou, neopírá se o žádný standard, proto je SSHčko přestalo podporovat, dneska už ho na novém SSHčku nevytvoříte. A
hlavně dneska od verze 7.0, která vyšla v roce 2015, už SSH klíče algoritmem DSA nejsou vůbec podporovány, ta podpora je zatím vypnutá, jenom zaběhu, dá se zapnout dodatečně, ale v nějakých příštích verzích už bude úplně vypnutá i jako při kompilaci, jo, že prostě nebude možné použít DSA klíč. Takže ten už je v podstatě mimo. RSA je taková klasika, která fungovala vždycky a funguje do dneška, s tím, že dneska je výchozí délka klíče 2048 bitů, to je zároveň taková bezpečná délka klíče, rozhodně bych radši klíče nedělal, jde si dělat i delší, když je člověk paranoidní, ale asi to není nic zásadního. ECDSA moderní dneska všechno má eliptické křivky, ty klíče jsou výrazně kratší, pracuje se s nimi rychleji, nicméně pro užitele SSH to nemá žádný zásadní význam. K dispozici jsou různé délky klíče, i ta 256-bitová je silnější než 2048 bitů RSA, takže to nemá cenu moc řešit. No a nejnovější přírůstek do té rodiny od roku 2014 je ERIN 255-9, to je křivka eliptická od Daniela Bernsteina, která oproti té ECDSA, která je od NISTu, a kde jsou nějaké magické konstanty, které nikdo neví, proč tam jsou, a když se tam dají jiné, tak to nefunguje, takže je tam nějaké podezření, že tam teoreticky může být nějaký backdoor, tak tyhle ty křivky ERIN 255-9 jsou výkonnější a žádné magické konstanty neobsahují. A navrhuje Daniel J. Bernstein, který se zdá, že tomu šifrování trochu rozumí. Jo, takže to je taková aktuální, nejmodernější typ klíče. Problém je, že v momentě, kdy opustíte bublinu OpenSSH a začnete se chtít připojovat nějaké Cisco routerům, tak s ničím jiným než s RSA klíčem neuspějete. Nebo uspějete ještě s DSA klíčem, ale s tím zase byste neměli už zpívat. Takže v podstatě jako pokud můžu doporučit uživatelský klíč, tak RSA je prostě jasná volba, jako jediné, co funguje kompatibilně. Věc, kterou zase málo lidí zná, je, že součástí SSH je utilitka, která se jmenuje SSH Copy ID, a ta jednoduše zařídí to, že váš veřejný klíč, který máte v adresáři vnovka.ssh, se překopíruje na server do souboru Authorized Key, to, co se dělá běžně ručně, tak můžete dělat automaticky touhletou utilitkou celkem snadno. Tak. Ale je jenom na Linuxu, není na BSDčkách. Aha, tak chceme vědět. Takže to není součástí OpenSSH teda. Aha, takže to je OpenSSH patch verze pro Linux teda. Další věc, co v tom souboru Authorized Keys, teda víte všichni, co je soubor Authorized Keys, asi jste to už někdy viděli, to na serveru právě, který určuje, které klíče se můžou přihlásit. Tak tam je ještě nepovinné první pole na začátku toho souboru, kde se dají napsat nějaké zajímavé volby. Tak tou zajímavou první je omezení IP adresy. Můžete říct, že tento klíč sice platí, ale jenom z nějaké dané adresy. Jo? To je docela zajímavé bezpečnostní opatření, že ještě když už vám někdo ukradne klíč, tak pokud vám neukradne IP adresu, tak se vlastně stejně nepřihlásí. Můžete omezit všechny možné věci, co ty klíče standardně umějí, jakože třeba SSHčko umí tunelovat TCP/IP provoz, umí tunelovat X11, umí tunelovat agenta, umí tunelovat já nevím co, všechno. Problém je, že každou chvíli možná možnost přibývá, vy tam museli jste původně vyjmenovávat všechno, co musíte zakázat, tak nově asi před rokem se objevila volba Restrict, která vypne všechno navíc, kromě terminálu, s tím, že pak si můžete zpětně povolovat to, co opravdu chcete povolit. Takže nemusíte řešit to, že budoucí verze OpenSSH přidá novou feature, kterou byste museli vypnout, pokud chcete mít nějaký omezený shell, kde nic jiného než shell fungovat nebude. Což je mimochodem častá chyba v konfiguracích všemožných věcí, které používají SSH, ale nepoužívají ho k běžnému přístupu a k nějakému omezení, že zapomenou vypnout třeba tunelování portů a pak se prostřednictvím služby jako GitHub, tam příklad, jo, můžete tunelovat porty a spojovat se k internetu přes GitHub. Přes GitHub to samozřejmě nejde, jo. Nebo já jsem to neskoušel, ale předpokládám, že takovou díru by odhalili, jo. Ale teoreticky jako spoustě takových služeb tenhle problém měla, jo. Třeba jestli znáte infrastrukturu RIPE Atlas, tak tímhle problém přesně trpěla. Tam se používá SSHčko na spojení s těma řídícíma serverama a na tom SSHčku byla povolené tunelování, takže když někdo ukradl z té sondy privátní klíč a připojil se tím, tak měl vlastně přístup k internetu přes servery RIPE NCC. Další zajímavá věc, kterou jsme celá šikovně použili, když sdílíme rootovský účet mezi více uživateli, je, že můžete před ten klíč napsat environment a nastavit nějaké proměnné prostředí. Takže třeba když používáte Git, tak můžete nastavit pro každý klíč, který se přihlásí, různou hodnotu git author name, a když tam všichni společně komitují do jednoho git repozitáře lokálního, tak hnedka vidíte, kdo to udělal v té historii, a není to takové, že to všechno udělal root. Jo. To je docela fajn věc. No a pak samozřejmě, když chcete to SSHčko použít k něčemu jinému než k přístupu na terminál, tak pomocí volby command můžete vynutit nějaký command, který se spustí a žádný jiný se spustit nedá. Takhle třeba funguje ten GitHub nebo
GitLab nebo GitLite nebo podobně, kdy vlastně máte všichni společný účet git@github.com, každý k němu má klíč, ale každý může jenom to svoje a nemůže nic jiného. Takže to se dělá nějakým nucením takového příkazu. Tak, já už mám 10 minut do konce přednášky a jsem na slide 11, to bude zajímavé. Tak jsme u toho SSH agenta. Asi zase, co tušíme, co to je? Je to klíčenka, kam nahrajete ten privátní klíč, kterým se při tom nahrávání vlastně ho odšifrujete, to znamená, zadáte to heslo k němu. On se tam uloží nešifrovaně někde v paměti počítače a ta klíčenka je navržená tak, aby to nevydala, ten klíč nikdy. Už nevydá klíč, už vydá jenom podpisy. Tam je potřeba uvědomit si, že mezi tím není zase tak úplně rozdíl. Vzhledem to, pokud ten počet podpisů není omezený, tak vlastně může někdo si, když dostane přístup k klíčence, tak si vydá podpis, na co potřebuje, takže vlastně ten klíč ani znát nemusí. Jo, ale nedá se přesto ukrást klíč. Zajímavá věc, to třeba se málo ví, pokud toho agenta nemáte spuštěného v desktopovým prostředí, což se třeba běžně děje, a chcete si ho spustit, tak lepší než ho spouštět tím tradičním způsobem, který se někde píše v nějaký dokumentaci, jakože máte udělat nějaké eval a takhle nějaké ty obrácené závorky, případně když chceme posixový, tak takhle ssh-agent, což je ten standardní způsob, kdy se vám vlastně ten SSH agent se spustí a vypíše na standardní výstup nějaké vlastně z nějaký kus nastavení proměnných prostředí, které následně způsobí, že se k tomu agentu můžete dostat, tak tohle je ta cesta, kterou se to běžně spouští a to je nepříjemná v tom, že když ho zapomenete vypnout, tak prostě tam ten agent visí navždy, dokud ho nezabijete. Takže mnohem lepší varianta je pro takové hladost spouštění udělat to, že dáte rovnou za argument nějaký software, který chcete spustit. Takže teď jsem si spustil druhý shell, teď jsem v druhé instanci shellu, kde mám nějakého agenta, já do něj klidně můžu nahrávat klíče. Nemůžu, protože neznám heslo k tomuhle klíči, ale teoreticky bych mohl. A rozhodně vidím, že nejde. A jednoduše, když se z toho shellu odhlásím, tak ten agent je pryč. Jo, a už tam vůbec neexistuje, teď už tam je jenom ten jiný agent, který tam byl předtím, který mám součástí desktopového prostředí. Takže nějaký agent tam je, ale už to není ten agent, který tam byl předtím. Takže tohle je docela praktická věc. Další věc, když už tam máte toho agenta, tak to je jenom ta klíčenka, vy do něj musíte nahrát ty klíče. To se dělá příkazem SSH add. A důrazně bych rozhodně každému doporučoval přidat vždycky přepínač minus C, který právě způsobí to, o čem jsme tady už mluvili, a sice, že vyžádá, že ta klíčenka sice bude držet ten váš privátní klíč v rozšifrované podobě, ale nevydá podpis jen tak každému. Pokaždé, když bude chtít po ní někdo vydat podpis, tak vám vyhodí dialogové okno, kde se vás zeptá, jestli opravdu souhlasíte s tím, aby se ten podpis vydal. Jo, už to tady asi viděli, když jsem se někam hlásil, jo, že já takhle tady napíšu SSH a ono mi vyskočí takovéhle okno, které já teda, proč ho dám KDčka, tak je KDčkové, které se mě ptá, jestli opravdu chci povolit použití klíče toho a toho. Sice se mě to ptá na heslo, a to je nesmysl, žádné heslo tam není třeba zadávat, tam stačí jenom prostě mačknout enter a tím se mě to přihlásí. Jo. To znamená, že i kdyby se někdo zmocnil přístupu k mému agentovi, jo, teď je tam to sdílení, takže si to neudělám, že jo, když se to dočasně vypnout sdílení, tak může se velké jasno, ne? A kdyby se někdo zmocnil k přístupu k mému agentovi, začal ho nějak zneužívat, tak já to poznám, takže mi začnou vyskakovat takovýhle okýnka a já prostě, když mačknu escape, tak se vidíte, že se to nepřihlásí a mě prostě spadne to přihlašování klíče a může se přihlásit heslem, kdybych to heslo si pamatoval. Možná dám dohromady. Asi ne. Takže takhle se to dělalo vždycky a během přípravy téhle přednášky jsem zjistil, že teď už to je i líp. A sice to, že to je takový ten problém, že vždycky někde pustíte SSHčko a zjistíte, že se vás ptá na heslo ke klíči, protože jste zapomněl přidat klíč do klíčenky. No a takže co s tím? No, nové SSHčko umí to, že automaticky, jak se vás zeptá na to heslo k tomu klíči, tak do té klíčenky přidá. Je na to volba add keys to agent s parametry yes, no, ask nebo confirm. Zase doporučuju confirm, což je to samé, co to minus C, že to vynutí potvrzení použití toho klíče při každém použití. Když tam dáte yes, tak se ten klíč přidá bez podmínek. Když tam dáte ask, tak se tam přidá jenom po dotazu, na který se vás to zeptá. Takže tím způsobem můžete to vlastně přijít k tomu. Tak jednoduše, já si tady pustím teda novýho agenta, aby to bylo vidět. Musím tady přidat tu volbu. Teďka mám pocit, že vlastně to asi neukážu. Pamatujete si, jak to bylo? Tu agent a confirm.
Tak. A mám pocit, že teďka to ale neukážu, protože tady narazím na tu věc, ať se budu hlásit kam chci, že já neznám heslo tomuhle tomu klíči. Já ho mám uložené v klíčence, takže... takže bohužel, že to... Takže ale takhle nějak by to mohlo fungovat, jo. Takže to je docela zajímavá volba, to jsem objevil dneska, takže s ní ještě nemám jako úplně zkušenosti, ale rozhodně to řeší docela zajímavý problém. Další věc, kterou bych doporučoval právě proto, že občas ten, pět minut do konce, občas ten agent chcípne, nebo takhle, občas se vám stane, že z nějakého důvodu, prostě třeba zavijete X server, tak vám nějaký agent zůstane běžet, jsou v něm klíče, a, ale už jako nemáte k němu ty proměnné prostředí, které způsobí, že s ním komunikujete, takže on tam běží, má v sobě klíče a vy o něm nevíte a on vám tam hníje klidně půl roku, než ten počítač restartujete, jo, podle toho, jak často měníte jádro teda. A tím pádem vlastně to je takové úplně nebezpečné. Takže já jsem si osvojil takovou věc, že za to SSH/ADD-C ještě přidávám minus T8H, což znamená, že ten klíč po 8 hodinách expiruje z toho agenta. A tím pádem já už vím, že když mi expiruje klíč agenta, takže mám jít domů, protože už je pozdě a už jsem dlouho v práci. Jo, to je docela praktická věc. Takže tohle bych doporučoval. Teďka jsem nově zjistil spoustím Artist to Agent volbou, kde tohleto věc nemůžete nastavit, tak se ale dá nastavit stejná volba přímo do toho agenta. Takže vy můžete přímo při spuštění agenta říct SSH agent minus T 10 minut, jo, a teďka prostě ten agent jakýkoliv klíč denně nahrajete, tak vydrží v něm jenom 10 minut a pak chcípne, jo. U klíče je to silnější. V tom agentu se nastavuje výchozí hodnota a ta hodnota, která se dá u toho SSH ADD, to přebije. V každém případě, ať je větší nebo menší. Tak, pěkná věc je, že agenta se dá tunelovat, což je fajn, když máte klíč na svém počítači, ale ze svého počítače se nedostanete tam, kam potřebujete, takže potřebujete ten svůj klíč na svém počítači použít na jiném počítači. A to se dá udělat pomocí toho forwardování agenta, kde by vlastně tady mám v agentovi nahrané nějaké klíče, SSH, zase to menší, SSH ADD-L, mi ukáže, jaké klíče tam mám, a teď já se někam takhle přihlásím, a tady dám SSH ADD-L, ono se teda dělá v tom login skriptu, že to vidíte, a vidíte, že tam ten samý klíč mám k dispozici. A to funguje tak, že ten socket, kterým se komunikuje s tím agentem, tak se vlastně tuneluje tím SSH spojením na ten vzdálený server, takže ten vzdálený server k tomu privátnímu klíči nemá přístup, ale když se ten vzdálený server chce teďka někam přihlásit, tak vidíte, že jsem teďka na vzdáleném serveru, hlásím se někam jinam a přesto mě můj lokální notebook vyhodil okýnko, jestli chci použít ten klíč, protože ten dotaz na ten klíč prošel tím tunelem k tomu místnímu notebooku, kde je ta klíčenka dostala dotaz na použití klíče, a tak se mě zeptala, já jí to odsouhlasím a ze vzdáleného serveru A se přihlásím na vzdálený server B. Takže tohle se docela hodí právě v případě, když máte nějaké jump hosty, je to takové první řešení, jakým způsobem prostě obejít nějaké firewally šílené, kdy vás někdo blokuje a povolí vám přístup jenom z jedné IP adresy, abyste nemuseli kopírovat ty privátní klíče, rozkopírovat jeden privátní klíč na více serverů. Dokonce, to jsem zase zapomněl ukázat, dobře, tak ještě jednu věc, bude vám moc vadit, když to bude delší ta přednáška? To jsem čekal takovou odpověď. Protože bude delší. Dokonce můžete udělat to. Teďka jsem se přihlásil, mám tam ten svůj klíč, který se jmenuje Oscar at PES. A já tady normálně teďka si můžu takhle nahrát do té klíčenky ten klíč z toho vzdáleného serveru. Protože když dám SSH ADD, to SSH ADD s tím agentem komunikuje opět přes ten socket. Takže já si teďka na svém druhém počítači rozšifruju klíč, ke kterému teda znám heslo, a kdybych si nekliknul, tak bych myslel, že to bude i správně. Tak. A teď jsem si nahrál do své místní klíčenky klíč ze vzdáleného serveru. Teď já se od něj můžu klidně odhlásit. A teď, když tady na místním počítači tam SSH ADD-L, tak už uvidíte, že tam jsou dva klíče. Oni jsou tam čtyři teda. To je drobný detail, ke kterému se dostanu hned na dalším slajdu. Takže tímhle tím způsobem to můžete, to forwardování agenta je fajn, ale zase je potřeba říct, rozhodně bych nikdy nikomu nedoporučil forwardovat agenta na vzdálený server, pokud nemáte nastavené to potvrzování použití každého klíče. Protože to znamená, že když na tom vzdáleném serveru bude nějaký záškodník,
Sirotovský oprávnění, nebo s oprávněním stejného žadatele, jako máte vy, když to bude sdílený účet, tak vám může přes ten tunel lézt do toho vašeho agenta a brát si podpisy vašeho privátního klíče. Jo? A lézt vaším cestem. Mimochodem, tohle se dá krásně demonstrovat, to mám na posledním slajdu, ale my jsme podle času už jsme na posledním slajdu, takže tohle, že vám to ukážu teď. Existuje server, který se jmenuje whoamifilippo.io, jestli se nepletu. Ne, to se pletu. Tak já skočím na ten poslední slide, ale tam to bude napsaný. whoamifilippo.io. Tak to bylo správně. Jo, tak já to musím asi odsouhlasit. Nemáš tam dvě L, ne? Ne, nemáš. Ne, podle mě musím odsouhlasit, jasně, musím odsouhlasit na hodit z toho vzdáleného serveru, to je asi správně, já jsem tady ještě odsud nebyl. Tohle je taková hezká služba, ovšem potřebuje menší font nebo větší terminál, aby to bylo opravdu hezké, takže ještě jednou. Tohle je hezká služba, která vám řekne, když se tam přihlásíte, až bych tam měl účet, jo, tak vám řekne hello Ondřej Celetka a prozadí vám takovou zajímavou věc, kterou já jsem třeba nevěděl, že GitHub všechny uživatelské klíče zveřejňuje na adrese github.com/uživatelské-keys. A že někdo tyhle ty klíče pozbíral a samozřejmě vy, když se někam hlásíte, tak se představujete, nabízíte ty klíče k dispozici, takže ta služba vás podle toho pozná a hned vám řekne, jak se jmenujete. Takže když jste to zapomněli, tak to můžete zjistit pomocí. A ještě samozřejmě vám tady právě říká takovou věc, když si tam snažíte forwardovat agenta, tak vám tady říká, jak je to strašně špatný nápad forwardovat agenta. Jo? Takže jako s tím se dá souhlasit, ale s výhradou. Ano, je špatný nápad forwardovat agenta, ve kterém máte nahrané klíče, které se používají automaticky. To je rozhodně špatný nápad, to rozhodně nedělejte na nedůvěryhodné servery, ale jinak jako když budete mít zapnuto potazování použití klíčů, tak je to poměrně docela dobrý nápad a někdy je to jediný správný nápad, jediné správné řešení určitých problémů. Tak a teď ještě teda v přetaženém čase se zkusíme podívat na ty další věci, protože jsem čekal, že to bude minuta na slide a nebyla. Tak, certifikáty. Jo, to jsme všechno. Certifikáty. OpenSSH umožňuje používat certifikáty. Znamená to, co znamenají certifikáty v normálním světě internetu, to znamená, že delegujete ověření místo, abyste ověřovali přímo veřejný klíč serveru, tak delegujete to ověření na někoho, koho vy důvěrně znáte, komu důvěřujete, kdo to ověření provedl za vás. Ten někdo se jmenuje certifikační autorita, v tom případě nejde o X509 certifikáty, ale o certifikáty, co jsou normální obyčejné SSH klíče, které podepsal jiné SSH klíče, taky tam nejde dělat větší hierarchie než ta jednoúrovňová, není tam možné, aby autorita podepsala autoritu, jenom vždycky autorita vydává koncové certifikáty. Ten certifikát, to je to, proč jsem říkal, že ty klíče jsou vlastně dva, protože vždycky já mám kromě klíče ještě certifikát, který se tam načte jako samostatný klíč do toho agenta, proto v tom agentovi mám vždycky ty klíče po dvou. Jak se to dá používat, tak já to třeba používám jako takovou osobní certifikační autoritu, protože každou chvíli mám nějaké nové zařízení a na každém novém zařízení mám nový SSH klíč, nekopíruji jeden klíč mezi všema zařízeníma, což by nebylo úplně bezpečné, nebo není to úplně ideální stav z hlediska bezpečnosti, takže místo toho mám jeden klíč nový na každém zařízení. No a abych nemusel obcházet všechny servery, protože ani nejsem schopen z hlavy, aniž na to, že to z nějaké databáze si pamatovat, kde všude mám vlastně ty klíče, kam všude mám přístup těma klíčema, tak místo toho, abych někomu dával konkrétní SSH klíč z konkrétního zařízení, tak mu dám veřejný klíč té certifikační autority, kterou jakožto privátní klíč mám schovanou někde na flashce offline, a kterou vytahuji vždycky jenom, když chci vystavit nový certifikát. No a tenhle vlastně to ověření probíhá pak dvoustupňově, že vlastně neověří se přímo ten můj veřejný klíč toho mého osobního klíče, ale ověří se potisk té autority a ta autorita vydala certifikát pro ten můj klíč z jakéhokoliv mého zařízení. Takže já když si koupím nové zařízení, tak z toho nového zařízení jsem schopen okamžitě se přihlásit na všechny servery, kam jsem se mohl přihlásit s těma starýma, protože jsem si jenom vydal nový certifikát. Stejně tak se dá takhle vydávat certifikáty pro servery, takže když chcete vyřešit nějak ten problém s tím ověřováním identity serveru, že nevíte, jestli máte dát yes na ten původní dotaz při tom prvním ověření, tak to můžete udělat tak, že ten server se představí certifikátem a vy si zase nastavíte napevno ve svém SSH klientovi, že důvěřuji všem serverům, který se představí certifikátem od této autority.
ještě poslední věc, která se dá udělat, je centrální uživatelská autorita, v těch certifikátech může být nastavené uživatelské jméno a pak se to dá udělat globálně v rámci toho serveru, že na tom serveru řekněte důvěřuji všem uživatelům z téhle certifikační autority a následně ten server prostě, když mu přijde certifikát, který je vystavený na jméno user, tak prostě pomocí toho certifikátu dovolí přihlásit uživatele, který se jmenuje user. A tím způsobem je vlastně možné velice snadno dělat něco jako distribuované přihlašování, něco, co se jinak dělá přes nějaký LDAP nebo Kerberos nebo podobné věci. Samozřejmě, když řeknu takovéhle A, tak musím říct i B, protože vždycky, když řešíte certifikáty, tak je potřeba řešit jejich předčasné zneplatňování nebo revokaci. A revokace se tady řeší distribucí revokačních seznamů, čili z problému distribucí veřejných klíčů jsme se přesunuli na problém distribuce revokačních seznamů, což je vlastně úplně ten samý problém. No. Takže dá se říct, že když to budeme vrát jako do konečného detailu, tak tohle řešení vlastně řeší problém zavádění problému úplně stejnou složitostí. Jak to řeším já? Prostě to neřeším. Nikdy jsem žádný certifikát nerevokoval, když dojde podezření na problém s tím, tak prostě celou autoritu zahodím a vyrobím novou. Protože je to moje osobní autorita, tak si to můžu dovolit. Kdyby to byla ta centrální uživatelská autorita, asi by to takhle dělat nešlo, asi by bylo potřeba distribuovat nějaké revokační seznamy, vyrábět revokační seznamy a bylo by s tím takové práce, že ty ostatní řešení nakonec se ukážou jako jednodušší. Tunelování. Tohle je vidičné téma a obrázek, který jsem nakreslil před těma 4 lety a který stále platí. SSHčkem se dá tunelovat libovolný TCP provoz a tady na tom obrázku byste měli být schopni pochopit, jak ty jednotlivé tunely fungují. Takže když půjdeme postupně, tak tunel zelený je tunel lokální. Lokální tunel znamená, že lokální port, to znamená, bude poslouchat na lokálním portu, vždycky je to z pohledu toho klienta, že lokální port toho klienta se přesměruje na nějakou vzdálenou destinaci. To znamená, že v tom zeleném případě se na tom lokálním počítači, na tom klientovi, na local hostu, otevře port 8080, to je ten první parametr, a cokoliv do toho portu 8080 vleze, tak se tím šifrovaným SSH tunelem proleze na stranu serveru, a na straně serveru to vyleze už normálním nešifrovaným TCP spojením na adresu server někde CZ a na port 80. Takže tohle je třeba klasický příklad, když se chcete podívat, jak vypadá nějaký web od někud, kam zrovna nemáte přístup. Jo? Tak jednoduše, pokud tam máte SSH přístup, můžete se takhle podívat. Jak vypadá web je teda úplně neúplně správný příklad, protože tam musíte ještě správně poslat hlavičku host, často dneska bez hlavičky host si ani neškrtnete, takže to není úplně ideální, ale takové ty jednodušší protokoly, které nevyžadují správnou hlavičku host, takhle fungují. Pro složitější pro ten brousení a webu je naopak pěkná věc D, což je dynamické tunelování a to funguje tak, že na straně toho serveru jakoby vznikne SOC z proxy. Kdo znáte, kdo pamatujete historicky, když se ještě používaly proxy servery, to už jsem dlouho neviděl v praxi, ale někde to ještě existuje, tak SOX je protokol, který umožňuje pomocí proxy serveru se spojit k libovolnému spojení. A dobré na tom je, že to podporované v prohlížečích, takže když vydáte tyto SSH-D1080 a pak ve svém prohlížeči nastavíte, to je ta modrá věc, jo, že ve svém prohlížeči nastavíte, aby všechny požadavky chodily přes proxy, která je lokálnost na portu 1080 a je typu SOX, tak vlastně ten prohlížeč si dynamicky založí na té vzdálené straně tunel vždycky pro tu konkrétní věc a takhle máte vlastně takovou úplně triviální VPNku, kdy veškeré vaše brousení pro webu chodí skrz SSHčko a vlastně chodíte po webu ze vzdáleného serveru, ani byste museli cokoliv explicitně konfigurovat. No a poslední varianta je reverzní tunel a ten je vlastně obrácený a ten je výhodný v tom, třeba typicky, když tady někde máte NAT a chcete se dostat dovnitř na tu ze vzdálené strany, tak zevnitř ven navážete spojení a to spojení R znamená, že na vzdálené straně, na loopbacku, to znamená na straně serveru, se otevře port a cokoliv se zase do toho portu spojí, tak se přes to šifrované tunelované spojení tunelové na klienta a od klienta se následně naváže spojení na server doma CZ a na ten port 22. Takže tímhle tím způsobem můžete reverzně tunelovat z nějakého serveru třeba, který je na veřejné adrese, do nějakého klienta, který je na privátní adrese, když to spojení necháte žít celou dobu, třeba pomocí auto SSH, aby neumřelo, nebo aby se samo restartovalo, tak tím máte zase zajištěno, jak se snadno dostat třeba na management nějakých domácích věcí, když máte tu smůlu, že nemáte doma veřejné adresy. Důležité je, že vždycky, když děláte nějaké VPNky, tak si musíte dát pozor na to, aby se vám nestalo TCP in TCP, to je totiž velké peklo.
jo, pokud máte TCP spojení a to TCP spojení vytunelujete uvnitř jiného TCP spojení, tak je to velký problém, protože vypadá to, že to funguje, ale jenom do chvíle, než se ta vnější linka zahltí, jak se ta vnější linka zahltí, tak začne ztrácet pakety, jenomže protože TCP je spolehlivý přenosový protokol, který ty ztráty maskuje tím, že to vlastně zdrží, tak ten vnitřní TCP nezačne ty pakety ztrácet, ale začne je opožďovat strašně dlouho. A to je věc, se kterou vlastně ten protokol TCP nepočítá, úplně se tím rozbije řízení toku, protože řízení toku neví vůbec nic. Ono vidí, že vlastně ten potvrzovací paket nepřišel ve správnou dobu, tak začne brutálně zpomalovat a pak najednou vidí, že ty potvrzovací pakety přišly, protože oni se jenom zdržovali ve frontě toho vnějšího TCP spojení. No, takže z toho důvodu je dobré TCP in TCP nepoužívat, ale u SSH je to bezpečné. U SSH to žádné TCP to TCP není, protože to jsou ve skutečnosti tři úplně nezávislá TCP spojení. To první TCP spojení končí tady na té místní straně, druhé nezávislé TCP spojení je to SSH samotné a třetí nezávislé TCP spojení je z té serverové strany na ten server. Takže tam k tomuhle tomu efektu nedochází. No a standardně z důvodu bezpečnosti vždycky na té poslouchací straně je to omezeno na loopback, takže nemůžete přijímat spojení z jiných IP adres než z loopbacku, ale dá se to nastavit konfiguraci. NetHead režim. Můžete se pomocí SSHčka připojit přímo přepínačem -v na nějaké konkrétní TCP spojení host port. K čemu je to dobré? No moc účelů k tomu není. Mně napadlo něco, že třeba kdyby se chtělo z nějakého vzdáleného počítače podívat, jak vypadá, a teďka mi Honzo poradí, takový to Blink and Lights, to well? Star Wars v telnetu? Jo. Blinkenlights.nl Vojtečka23. Jo, tak takhle vlastně já se můžu podívat ze vzdáleného serveru, jak vypadá tady nějaká telnetová relace. To samozřejmě úplně nesmyslný příklad tohleto, jo, ale jenom jako pro ilustraci, že vlastně takhle můžu ten svůj standardní vstup a výstup spojit rovnou s TCP spojením na té vzdálené straně. Jo. Je to v zásadě to samé, jako kdybych se tam nejdřív na SSHčkoval a pak spustil NetCat na vzdálené straně. Čili takhle. Jo, já to musím dát do uvozovek ovšem. Bude to fungovat takhle? Minus C. Ne, to je safe. No, prostě, když udělám jako ve dvou krocích, jo, že se nejdřív přihlásím a pak to tam napíšu, tak to padne úplně stejně. Dvojtečku. Jo, NetCat nemá dvojtečku, jo, už jsem to pochopil, to se vám tady křičíte celou dobu. Jasně. Tak, k čemu se to dá použít? SSHčku je příklad proxy command, který je určený na otevírání branské z proxy, zase v době, kdy se používají proxy servery. Ale ten se dá použít tomu, když máte nějaký jump host, jak byste mohli zařídit si, abyste mohli lézt přímo na nějaký server, který je za firewallem, přes nějaký jump host a přitom to jako nemuset ručně psát. Tak se to dá udělat takhle. No a protože to dělalo hodně často, tak se v nové verzi od CEN 3 přišla podpora příkazu, který se jmenuje proxy jump a který to dělá sám, dokonce má příkaz na příkazové řádce -je. A dokonce to můžete řetězit, můžete jich napsat víc za sebe, jo. A udělá to za vás přesně tohle, jo. To znamená, vy řeknete, připoj se tam, ale ještě než se tam připojíš, tak se nejdřív připojíš sem, odsud se připojí tam a teprve potom se připojí tam, kam jsem chtěl původně. Jo. A tím způsobem si můžete zařídit, že třeba když máte nějaké, takhle si třeba můžete dát do konfigurace, když máte třeba něco v subdoméně, kam se prostě ze svého počítače nedostanete, tak si můžete nastavit, ať to vždycky na všechny tyhle ty adresy prochází přes tady ten proxy jump, ono se to přihlásí tam a už tam to přihlásí dál. A tím pádem vy to můžete použít hlediska užitele úplně transparentně. Vy prostě lezete a vy vůbec nevidíte, že na pozadí se vlastně navazuje další spojení. Výhoda tohohle toho použití jump hostů proti běžnému SSH na jeden stroj a potom tuď SSH někam dál je v tom, že tenhle v tom případě to spojení je šifrované end-to-end, takže ani na tom jump hostu nějaký zákeřný administrátor nemůže se dívat, co si tam píšete na tom serveru. Protože když děláte normálně SSH server 1 a z něj pak SSH na server 2, tak vlastně ta relace jsou nezávislé relace, které se uprostřed rozšifrovávají. Zatímco když uděláte SSH server 2 minus je server 1, tak vlastně skočíte ze server 1 na server 2, ale ta relace na server 2 bude end-to-end šifrovaná, ten server 1 do toho nebude moc zasahovat. Takže neuvidí ani toho agenta tím pádem. Neuvidí ani toho agenta, neuvidí nic, přesně tak.
No, tu měl se to SSAčko, SSAčky, mě to dvakrát zašifrovaný vlastně. Ale tak to při dnešní výkonu úplně nevadí. Tak a poslední téma jsou serverové klíče. Jak jsem říkal, jsou stejné jako uživatelské klíče. Vygenerují se při první instalaci, obvykle nebo při prvním startu. Nemůžou být chráněni heslem. Teďka jsem zjistil, že nově je možné použít SSH agenta, ale nikdy jsem to ještě neviděl, že by někdo použil SSH agenta na serverové klíče. Jakože byste museli nejdřív přihlásit na ten server nějak, nahrát klíče do agenta a pak by ten server mohl začít fungovat. Asi jsem potřeba se smířit s tím, že prostě tam ten klíč nešifrovaný je. Pro každý algoritmus je jeden, ale může jich být teda i více, vždycky se použije ten první, ale není chyba mít jich tam více. Proč to není chyba? Protože problém s těma SSH klíčema je klasický problém, když se nepoužívají certifikáty jako třeba PKI, ale jenom klíče, tak je problém v tom, že se nedají v podstatě rolovat. Jsou zabetonované na tvrdo a kdykoliv si chcete změnit ten klíč, tak všem vyskočí taková ta ošklivá, hrozná varovací hláška, že je něco strašně špatně a že mají nejradši asi zapálit počítač a tak. A skočit do oka. No. Takže prostě něco jako včera ta bomba. No. A... Takže tohle je docela velký problém, no a jak oni to chtějí řešit, tak přibyla nová volba ve verzi 6.8, která se jmenuje Update Host Keys, yes. Je to volba klienta, která umožňuje, že vlastně v rámci toho navazování spojení ten klient se zeptá toho serveru, jaké další klíče na sebe máš a on se je naučí. A tím pádem je takhle možné, že vlastně ten klient během toho připojování s tím starým klíčem se naučí nějaký nový klíč a pak když dojde k té změně, tak ho to nepřekvapí, protože on se to okamžitě uloží do toho souboru nouzhost. Musíte se přihlásit dostatečně v tom okně. Ale musíte to okno udělat velmi dlouhé a vědět, že se všichni přihlásí. Jo. Takže prostě tohle je způsob, jak to řešit, ale taky to asi úplně neškáluje, není to úplně ideální. Věc, která funguje celkem dobře a škáluje celkem dobře, ale taky nikdo nepoužívá. To není pravda. To ve mě huboval, že já ji nepoužívám. Přesně. Ano, kdyby nebyl je ověřování pomocí DNSSEC, je to taková první jako je kill feature pro DNSSEC, jo, že když už teda jako máte ty DNSSEC, to máte důvěryhodné úložiště v DNSSEC, kde můžete věřit tomu, že to, co je v DNSSEC, je správně, tak vlastně do toho DNS můžete uložit kromě IP adres i ten otisk toho serverového klíče, což třeba my děláme jako Shadow Masters, když se zařizuje nový virtuál nebo nový server, který prostě má SSHčko otevřené, tak ho tam obvykle dáváme, takže tam ten klíč je. A to si uděláte tak, že zavoláte SSHKeyGen-R, ale doporučuji, tady důrazně varuju, když zapíšu SSHKeyGen-R, a teď tady napíšu třeba, já nevím, White... Já si na to dal. Jo, nemám tam rodníky. Jo, a teď tady napíšu whitehouse.gov. Jo, a tě, abych vám demonstroval tu nesmyslnost, jo. Tak mě tady vypadnou hnedka nějaký záznam. Všimněte si, že jsem takhle zmačknul enter, hned to vypadlo. Takže vám asi dojde, že to nikam po síti nekomunikovalo. A že to, co jsem tady napsal, ovlivní jenom to, co bude v tom prvním sloupci. Ono tady skutečně je, žádný jiný význam to nemá. Jo, takže se prosím vás pěkně nedivte, když budete chtít vygenerovat klíče pro svůj skvělý server a že uděláte tohle na svém klientovi. Jo. A že vám tam klíče nebudou sedět, protože prostě tyhle ty klíče jsou klíče mého klienta, protože ty klíče se přečtou z SSH. Jo. To nejsou klíče té vzdálené strany, protože samozřejmě asi není ani úplně bezpečné olizovat klíče vzdálenou stranou, protože pak zase nemůžete důvěřovat té síti, že vám to neskazila po cestě. Jo. Takže proto je to vymyšlené tak, že tím SSH gen generujete otisky těch lokálních klíčů a vy ty, které máte takhle vzít, obtáhnout a strčit nějakým způsobem do DNS. Jo, s tím, že teda, když se na to podíváme, tak ty klíče to tady máme v tom druhém poli jedničku, ty můžete rovnou vyhodit, to jsou otisky algoritmem SHA1, to už jako dneska je deprecated, že jo, a dneska už to všechny aktuální klienti nepotřebují, to znamená, že stačí vám ty, které mají tady dvojku, to jsou SHA256, otisky jsou delší. No a pak tady to jsou vlastně ty různé algoritmy, takže 1, 2, 3, 4 jsou čísla těch algoritmů, těch různých serverových klíčů. A dvojku v prvním sloupečku? Dvojka je DSA, takže to můžete taky vyhodit. Takže v praxi, jakým způsobem my generujeme... ne na tomhle počítači. A já vím, že bychom to neměli dělat, ale přeci jenom, jako, když je to v rámci sítě CESNE, tak důvěřujeme i místní síti, že nám to úplně nerozbije. Jo, takže když já chci vygenerovat nové záznamy, tak na to dělám nějakým shell scriptem, který to volízne přes síť a vysype to jenom ty zajímavé klíče. Jo. Takže tohle to mi přidáváme do DNS. Jo, ten skript je někde k dispozici, nevím přesně kde, myslím, že někde leží a jestli ne, tak
ho někam vystavím, no. Ale je to jenom nějaký obal kolem SSH key scan, což je způsob, jak olíznout vzdálený SSH klíč a SSH key je na mezi tím nějaká magie regulárních výrazů a takových věcí. Tohle v podstatě celý, ale pomůže jenom k tomu, že už se mě to nikdy nezeptá na to, jestli jako věřím tomu vzdálenému konci. No, to je ten příklad dole. Ano i ne. Když máš DNSSEC, tak se to skutečně nezeptá, protože ty data s těmi datami se dá věřit. Když ten DNSSEC nemáš, nebo se nedá zjistit, jestli ho máš, tak se stane to, že se tam objeví ten samý dotaz, ale jenom k němu může být taková notička jako matching host key fingerprint found in DNS. Jo? Co je důležité, tak v případě, že tam je ten DNSSEC, anebo i v případě, že tam není, tak je možné ty klíče rotovat. To znamená, když se rozhodnete vydat nový klíč, tak ještě než ten klíč aktivujete na tom serveru, tak vyrobíte jeho otisky a ty otisky vystavíte v DNS. A v DNS není problém, aby tam bylo víc věcí, nesmí tam ty správné věci chybět. Takže v tom DNS můžou být zároveň otisky starého i nového. Tím pádem vám bude fungovat ten starý a pak v okamžiku, kdy to přepnete, tak bude okamžitě fungovat ten nový, protože podle DNS to ověří a bude to správně. A nevyleze žádné složité varování. A jestli to, a jestli to začnete všichni dělat, to je problém, ale to, že, jak říkal Ondra, že když dělají virtuály, tak já bych si dovolil být trošku drzej a říct, bejvávalo, teďka totiž jak to má Ali a kluci, tak vlastně funguje to tak, že Ali udělá virtuály, zařídí časem i DNS, ale ten virtuál často už začnete používat dřív, než ještě dokážete napsat Ondrovi, aby vám přidal SSHFP záznamy. Ale mě teda překvapilo, že jsem s tímhle pokusoval to a se zlepší, tu option jsem si zapnul, ale jsem na server, který jako neměl v DNS, že to ani nekliklo. Že neměl v DNS nic? No. No to je v pořádku, to je normálně ověřit pomocí knownhost, tohle je jakoby volba navíc. Jo, to znamená, že když nemám nic v knownhost a ověřit si to pomocí DNS, jenom pomocí DNS. Když není nic v DNS, mám to v knownhost, ověřit si to pomocí knownhost. Když není nic ani v tom, tak se prostě zeptá. Jo, ale problém na tom je, problém, který vnímám já, je ten zase, že já mám strašně rád doplňování tabulátorem. Jo? A problém je, že když je to ověřený pomocí DNS, tak se to neuloží do toho knownhost, a když se to neuloží do toho knownhost, tak se to pak nemá odkud doplňovat tím tabulátorem. Takže já tu volbu stejně vždycky na chviličku vypnu, aby mi to pak doplňovalo tím tabulátorem, jak má. Tak, z 30 minuté přednášky uplynulo 52 minut, tak už jsme na tom konci. HPN peče, asi datový úložiště, myslím, že znají. SSHčko má problém s výkonem, jo. Když chcete benchmarkovat, jak rychle máte linku, neskoušejte to přenos na souboru přes SSHčko, protože SSHčko je pomalé. SSHčko není optimalizováno na výkon, je optimalizováno spíš na bezpečnost, což v praxi znamená, že má fixní velikost bufferu. Když je tam fixní velikost bufferu, který se celý odešle a pak se čeká, až se z druhé strany potvrdí, že ten buffer je odeslaný, aby se odeslal další buffer, tak to znamená, že maximální dosažitelná rychlost je limitně daná latencí. Protože dokud se buffer nevyprázdní, dokud se nepotvrdí, že je vyprázdný, tak se vlastně nepošle další buffer. A tím pádem ta latence způsobí to, že ta rychlost klesá. Jo? A je to až tak, že když máte transatlantickou linku a máte na ní obyčejné SSH, tak se nedostanete přes megabit. Jo, až takhle strašný to je. Jo, bystře tak linka má třeba gigabit, jo. A nebo přes megabyte, pardon, přes megabyte, když za sekundu, přesto je ta linka je gigabitová, jo. Ten problém je v té velikosti bufferu, zase jenom tak zvětšit velikost bufferu není úplně správné řešení, protože když zvětšíte buffery bez ničeho, tak pak zase, když budete mít pomalou linku a budete tam mít nějaký blok přenos, tak dojde k efektu, který se jmenuje buffer blow, tak který znají všichni zákazníci vesnických ISPků, který neumí dobře shapeovat. A sice tak, že během stahování filmu vám nefunguje SSHčko, protože prostě ty potvrzovací pakety se ztrácí v tom toku toho stahovaného filmu. Že? Jo, a ten buffer bloat právě je zase ta věc, která říká, že vlastně nemůžete ten buffer jen tak jako zvětšit bez ničeho. Takže existují k tomu patche, které asi budou navždy patche, protože lidi z OpenBSD je nikdy nezahrnou do SSHčka, které se jmenují HPN a které umožňují vlastně dělat to, že ten velikost toho bufferu uvnitř toho SSH procesu se automaticky odvozuje dynamicky podle velikosti okna, kterou se to zeptá z TCP/IP stacku. Velikost okna se TCP/IP automaticky řídí tak, aby bylo efektivně využité spojení. Jo, takže tímhle způsobem je možné s tím SSHčkem z HPN patchem dosáhnout výrazně většího výkonu pro přenosy souboru, když se to přenáší velké množství dat.
Když vám, když data už jsou třeba předem zašifrovaná, tak můžete v tom HPN patchích nastavit i nulové šifrování, že se sice autentizuje, ale už se nešifruje během toho spojení, což samozřejmě je extrémně nebezpečné, ale v případě, že opravdu přenášíte už předem zašifrovaná data, třeba tak není potřeba je znovu šifrovat při přenosu. Ještě je tam možnost nějaké paralelizace, ale ta zásadní věc, kterou ty HPN patche přináší, je dynamická velikost bufferu. Takže doporučuji, kdybyste chtěli někde přenášet nějaké velké data, já myslím, že zrovna datové úložiště to mají povolené na svý jednání server. Takže ta serverová strana datových úložišť k tomu je, takže když si opečujete klienta, tak máte to, tak máte výrazně lepší výkon přenosu. A poslední věc je MOSH, Mobile Shell, na to mě upozornil Radek Orkáč, je tam, vypadá to, že tam je ve tmě. To je poměrně zajímavá věc, která umožňuje řešit problém, když SSAčko máte na nějakém pomalém připojení a ono funguje blbě. Řeší to tak, že to je zcela nový protokol, který funguje úplně jinak. Zatímco SSAčko je vlastně šifrovaný telnet a prostě posílá nějak ty znaky, nebo telnet, je to něco jako telnet, kde posílá to, co vy napíšete na vzdálenou stranu, a to, co vzdálená se napíše, se posílá k vám. A tím pádem vy, když jako na tom SSAčku něco zmačknete, tak to, co se ve skutečnosti stane, je, že se pošle znak, zmačknu sem tam na server a server zpátky začne vytiskný G a posuň kurzor. A takhle pořád dokola, a když máte pomalou linku, jak je dost nepříjemné psát na slepo, tak proti tomu MOSH používá něco jiného. Ten používá to, že ten ví, jak velký máte terminál, ten si ten samý terminál, který máte u sebe, vytvoří i na té vzdálené straně a má jen protokol, který pomocí krátkých UDP zpráv synchronizuje stav těch obrazovek. Takže třeba když já na vzdálené straně vykatuju nějaký velký soubor. Jo. A teďka prostě bych byl na pomalé lince, tak by se mi to úplně zasypalo, protože by se mi začaly sypat spousta věcí. Tady, když je pomalá linka, tak se mi prostě jenom začne pomalejc obnovovat ta obrazovka, ale ta věc se nerozbije. Navíc, jak jste si všimli, tak přestože jsem catnul u random, tak mi to nerozbilo terminál. To je vedlejší efekt toho terminálu, že prostě se nikdy nerozbije, ať do něj nasypete jakýkoliv bordel, což se u normálního terminálu říct nedá. No a ta hlavní zajímavá věc je, že to umí třeba roaming a že to má inteligentní místní odezvu. Takže já teďka udělám to, že zase vypnu Wi-Fi a doufám, že se trefím. Tak. A to jsem udělal blbě, protože jsem to udělal na prvním řádku a tam se takhle překryje tím tou chybou. Takže teď jsem ji zase zapnul, teď se to bude chvíli připojovat. A až dostaneme IP adresu, doufáme, že ji teda dostaneme. Completed. A je to tady. A jsme zpátky. Takže jsme zpátky. A teďka já si jedu kousek níž, takhle tady si něco rozepíšu. A teď mi vypadne internet. Taková typická věc, jedu ve vlaku. Jo. A vidíte, že mi vypadne internet a já si tady klidně takhle píšu. Normálně si píšu a vůbec nic. A teď se takhle začne podtrhovat. Jo. A podtrhuje se to proto, že mi to podtržení ukazuje, co je vlastně jenom místní odezva. Jo. On ten mož si všimnul, že já vlastně nemám připojení, tak mi začal psát. A teď jsem došel na konec řádku a teď on chudák neví, co má dělat, takže se tam místní odezva zasekla a teď v tu chvíli už si bez sítě nic neškrtnu. Ale do chvíle, dokud píšu a nezmačnu nějakou funkční klávesu nebo nedojdu na konec řádku, tak to prostě píše samo. Takže já můžu i teď, já můžu dokonce editovat, já můžu i mazat. Dokonce občas se stane taková pěkná věc, že se dá takhle smazat i kus toho promptu, ale to musí mít člověk pomalý připojení. To já tady nemůžu úplně nasimulovat. Jo? Ale rozhodně doporučuji jako na pracování někde přes nějaký ve vlaku nebo na nějaký GPRS. Je to moc pěkné, funguje to fakt hezky, umí to řešit ten roaming. Že můžete měnit IP adresu a ono to tomu nevadí, ono to všechno umí. Výhoda toho je, že to není žádný nový démon, nemusíte instalovat žádný nový server, žádný nový port, na kterém by to poslouchalo. Ono totiž ten úvodní handshake proběhne pomocí SSH, ono se to přihlásí SSHčkem, spustí to server, zjistí to, na kterém serveru ten portu ten server běží a následně se to na něj připojí tím klientem. A pak už to probíhá klient-server po UDP přímo šifrovaně samozřejmě. A nezávisle na tom SSHčku. SSHčko funguje jako bootstrapping. Nedokáže nic tunelovat a mrzutá věc, která zase mrzí asi mě a nikoho jiného moc netrápí, je ta, že to nedokáže roamovat mezi IP adresama serveru. Já konkrétně se připojuju v různých sítích, některé jsou bohužel IPv4 only a některé jsou zase IPv6 only a tím pádem já nejsem schopen se připojit. Když mám mož, který je uspaný v té síti, která byla IPv6 only a přijdu do síti, která je IPv4 only, tak se mi tam nemá kam spojit, protože on nedokáže přeroamovat z té IPv6 na IPv4. A teď si to rozbilo. Teď vůbec nevím, co se stalo. Ale to už byl vlastně poslední slide. Print nechci. Takže
kdybych to měl nějak uzavřít, no, tak jsem to protáhl přesně na dvojnásobek, ale ta sračka je zarezervovaná dlouho, takže bude o to kratší diskuze. Rozhodně bych vám doporučil, že byste měli mít ten klíč osobní chráněný heslem, a to i v případě, že máte šifrovaný disk. Šifrovaný disk vás chrání pouze proti tomu, když vám ten počítač někdo ukradne. Když máte počítač zapnutý a máte na něj spuštěný webový prohlížeč, tak je úplně jedno, že máte šifrovaný disk, protože ten webový prohlížeč si ten nešifrovaný klíč uvnitř šifrovaného disku může kdykoliv vyzvednout. A to nechcete. Rozhodně používejte agenta, ale rozhodně doporučuji vyžadovat potvrzení použití toho klíče. Je to věc, která nejméně otravuje a přitom nejvíc zvyšuje bezpečnost. Když se vám připojete na nějaký server nový, který změnil klíč a objeví se vám taková ta složitá hláška, že se změnil klíč a že vás to nepustí, tak je ta největší blbost, kterou můžete udělat, smazat celý soubor non-host a přijít o všechny ostatní známé servery, které jste se připojili. Ale lepší je použít SSHKEN-R jako remu, která vám za vás projde ten soubor non-host a odstraní všechny ty klíče toho daného serveru. Jo. Doporučuji vám zapnout to ověřování těch SSHFP záznamů pomocí těch voleb Verify hostí DNS. Vyzkoušejte SSH UEMI Filippo IO, to jsem vám už ukazoval. No a jinak přesně před 7 lety, ano, jsem vyšel na rootový seriál pokročilé vlastnosti SSH, ze kterého jsem vlastně čerpal. To je vidět, jak to jako už je dlouho. No. A to je všechno ode mě. Ta prezentace je samozřejmě k dispozici na těch stránkách té akce, takže můžete, pokud máte nějaký dotaz přímo ještě k tomu, co jsem tady probral, nebo byste chtěli něco ukázat, tak se ptejte teď, případně potom, když dokončíme tu druhou věc. Můžu k tomu Mošovi ten zavře to TCP spojení, který ano. Je na začátku. Ano. Tak to asi je pak tam potřeba vidět, že když je to nainstalovaný na serverové části, to musí být, že on si to tam nekopíruje. Nekopíruje, ano, přesně tak. Že když to tam je nainstalovaný, tak vlastně pokud chce člověk zkontrolovat, jestli mu někdo administruje jeho server, tak nestačí se dívat na TCP spojení, že už to může být. Ale tak to je obecná, jasně, to je obecná věc, protože může mít puštěný nějaký reverzní share, jo, jako prostě, jako... To je docela zajímavá jako vůbec disciplína vědecká, bych řekl, prostě zjistit, jestli mi někdo nadmizde server. Skoro bych řekl, že jako pokud to bude šikovný člověk, tak na to nepřijdeš. Jo. No ale tím, že když tam člověk nainstaluje tohle, tak už to jako ten nástroj dává, že jinak si ho tam ten dotyčný musí nějak udělat. Ale on se dá udělat i z Bashe, že jo? Ale on i Bash umí takové věci jako cat, lomeno def, lomeno tcp, lomeno... něco, a to se připojí se rovnám, jo. Potom to všechno může. Když nějaký ořezaný baš, tak to se z ní musí všechno vyndat. No, nebo si radši pořídit nějaký jiný baš.